So go. Heroes of Warcraft. Nazdar, vítám Remaster Studios a vítám u dalšího videa. Dneska je to první díl série Hearthstone Heroes of Warcraft. Nemohl jsem si to čekat, až to řeknu, protože byly nějaké problémy, jo, nefungoval mikrofon, potom nefungovaly sluchátka, nemohl jsem natočit na bedníkách. Tak, ale konečně už to tu máme, ale to bych nebyl nějak, kdybych nebyl takový pomataný. A takže normálně si tu hraje play, tady tím normálně hráčům. Arcady nebo normální hry, potom adventury a arena. Musím potom to koupit. Ale ještě tu je Tavern Brawl, který se odemkne na 20. levelu. Si mi zdá, že mage, anebo na jakékoliv. A já jsem ho otevřel prostě na 20. levelu peníze. A tady každý týden ve středu se dělají nějaké mody. A tady za jednu výhru dostanete jeden pet, ale jenom jedno. Ale mě to baví, protože to jsou různé módy. A tady někdy si postaví ten deck, někdy ne, já jsem si ho postavil a vždycky jsou různé jiné módy. Právě dnes, no, jo ne dnes, že on docela nehodím to bude, tak prostě je vždycky jiný a nějaké 3-4 dny. Prostě dneska budeme hrát, že se nám budou měnit hero powery, takže jako jak je třeba totem, no já teďka mám totem. No totem teďka používat nebudu, protože že se nám ty hero powery budou měnit. No. Já teďka mám, že nám to dá random trona. A on má vlastně, že buď z deku, nevím, anebo z jeho deku se dá na... Tak já dám tam můj power a máme tu. Druhém levelu jsem sedmička zpět. A říká, že destroy a random enemy minion, že když tam budeme mít nějakou nepřenou kartu, tak bude mít zničit. A si tam dám spirit reálně. No. Tak tohle asi vím. Co dělat? Ale do cyklu. Tam jsme vyhráli. To je krásně jednoduše. No aspoň se nám nezapřátno. A možná je bohatý. Aj. Tak budu zpět výhru mě. No, ale jo, možná či vyhrát. Uděláme takhle. No, bohužel zahrát nemůžeme. Teď máme... že se drobné karty. Takže, tak co dostaneš v klubku? Nebo bychom ho mohli tam dát našeho magmatra. A nebo tam... dáme magmatra na pěst.
Byl pejdatý, že jsem jako... To už hrál, co to dáme Magmatrona. Magmatron. Online. A to měl tak příští hru dáme Sylvanas. No, uvidíme, co zahraje. Nebudeme plánovat plány předem, než uvidíme, co to. Ale toto bylo asi easy. My jsme měli štěstí, že jsme dostali toho Magmatrona a potom ještě jsme dostali toho. Víš. No, co to zabíš? Tak jsme v další hře a hrajeme proti druidovi. Skvělý, takže vitality toto si nechá. Mohl bych se nechat. To je moc brzo. No dobré, nevím. Vždycky se hodí vitality, to tam skvělá, už máme toto malovací ruky. No jo, teďka to tam mám nejradši. Dobré, ale mám. Já že mu to zničím, ten Dialtron a Juj, pohoj, jo, se tam máš. No, tady ty to tam. Nezahrám nic. Ten vitality toto se hodí až už 4 many minimálně. A druhý skvěle, takže ve 4. kole. Start and skvěle, takže to udělám takhle a... Ne. To mě ho zničí. Ach, ježiš, to byla špatná náražka. A jasně, ty by se musí hodit tam. Ale jako hodně máš šanci, že se tak něco. Dá tam mě. Proč by se taky hodil? Oni by mě zničili. Pracote. A jo, mi to dá. Nezničí. Tak. Skvělá, teď se ještě víc. Jedný. A mě se zničí tu kobru. Jo, proč mi zautoč mi? Ne. Druhý to už nemám. Jaj, takhle. Koupím jeden. Kdyby se hodil ještě dvojba. Jo, to se prodá. Co toto? O, mám to k ničemu.
totemik necháš. Jasně. No, skvělý. No, 2, 3, 4, 5, 6, shit. Plus, všim jeden procent. To je. Teď to dostanu. A má tam 6. Kdyby to použil. Ach jo. Doufám, že jsem... Oh shit. Ja. Teď. Bum bum, skvělý. 15 HP. 15 HP, tohle je to. Neříkám se bavit, ale... Ne, jsme. Mám to zrušit. 2, 4, 1, 2. Bylo by fajn, kdyby dostal ještě jeden image. Já taky teďka mám jako. Jo, ale teďka můžu to. Wow, to jsem si to teďka neuvědomil. A ještě k tomu. Skvělý, nikdo mi neumře. No, tak, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář. Napište mi do komentářů, jestli chcete natočit další část této hry. A já vám jenom přeju. Nevím, co mám teďka přát, ale prostě mějte se super. Čau.